roce 1936 se Masarykův okruh nejel. Brněnský závod doplatil na evropský kalendář velkých závodů, soustředěných převážně do druhé poloviny roku. Německý i italský tým pro krátkost přípravy odřekli účast. Byla to jistě škoda, ale město Brno využilo nechtěného oddechového času k modernizaci a zkrášlení svého vzhledu. Zkrátka, Brno přijalo odpovědnost být druhým největším městem Československé republiky. A tak až v krásném zářijovém dni 37. roku se na upravené trati opět prohánějí závodní stroje světových značek. Je zde vše, co může automobilová Evropa poskytnout. Je to výkvět motoristického světa a tak se opět po dvou letech opájíme hmotem a běsněním kompresorů, prchajícími stíny letících vozů, hvízdáním pneumatik i horečným ruchem depotů. Na Mercedesech jedou Siemens, Lang, Caracciola a Brauchitsch. Na autounionech Rosmayer a Miller. Na Alfie Nuvolari, na Maserati Hartmann. Taktika týmu Mercedesu je prostá. Lang má stálým zvyšováním tempa uštvat nebezpečné soupeře a Caracciola má taktizovat. Plány jsou však jen zbožná přání. Rosmayer od konkurenčních autounionů je stále narušuje. Ba ve čtvrtém kole se dokonce dostává do vedení. Před Langa a ten ustřelí na štěrku a je zde tragedie. Dva diváci umírají, 11 jich odvážejí do nemocnice. Situace v poli se mění, do čela se dostává Rosmayer, ale dlouho se z vedení neraduje. Střídá ho Caracciola a ten už vedoucí pozici nepustí. Rudy Caracciola je snad všemi odborníky hodnocen jako jeden z nejlepších závodníků 30. let. Kariéru profesionálního jezdce nastoupil u firmy Mercedes a trojcípé hvězdě zůstával po léta věrný. Záhy ho znala celá Evropa, včetně tehdejšího Československa. Vždyť pravidelně startoval jak na závodech z Braslav jíloviště, tak i na Masarykově okruhu. Ve 33. roce prodělal těžkou havárii na velké ceně Monaka a po dlouhé měsíce neusedl za volant závodního vozu. V sezóně 1934 však už opět řídil svůj oblíbený Mercedes a vedl jej k celé řadě vítězství. Rudy Caracciola překonal 17 mezinárodních rekordů. Tradiční smolař brněnské trati Nuvolari jede téměř polovinu kola bez levé zadní pneumatiky. Rosmayer vzdává, zradili ho brzdy, ale šéfové berou vůz Millerovi a posílají Rosmayera znovu na trať a Němec serve s časem i se soupeři. Ale závod končí. Vítězí Rudy Caracciola. Manfred von Brauchitsch je druhý. Bernardu Rosmayerovi chyběla pouhá minuta. Je třetí. I když termín závodu pro příští rok byl mezinárodní organizací stanoven na 25. září, závod se už nejel. Republika měla jiné starosti. A o rok později i celý svět. Forget Nuvolari fighting against impossible odds. There's Bernd Rosmayer, winning the Coppa Chiabo after hitting a post with a rear wheel.
Alfred Neubauer, the best team manager in the world, keeping everything running smoothly. And the European champion for 1937, Rudy Caracciola in his W125 Mercedes.